vyjel do Lysí na kopec Šivák. Po červený, pak po modrý. Turistický značce. A projel jsem Milovice, dostal jsem se do Lysí. A než jsem se dostal do Milovic, po modrý, tak to něco uvidíte. Bahenu. Bahení ráj. Tak se uvidíme příště, doufám, že se vám to bude líbit. Zdarec bajkeří. Dneska jsem se vyjel po červený. Přes Milovice do Lysí. Očihnou ten pantrek. Na tom Šibáku. Tak jedu takovýhle tankodronem. Tady. Naštěstí se to nelepí. Tak je to pecka zatím. To nějakých asi 25 km zhruba bych odhadoval. Takže uvidíme. Tady se blížím dolů do Všan. Jsem projel Všiany, jsem zase v lese, tady to neznám, tady jedu poprvý. Ale jedu po červený, turisticky. Honce do kopce. Taký táhlý. Thank you.
si dal pozor, bych to zase nepřejel. To se mi občas stane. Tak, projel jsem kolem hangáru, byl jsem v bývalým vojenským prostoru jako v Milovicích, jak byli Rusové. Ještě se určitě v tom nacházím, protože pojedu kousek od Božího daru od letiště. Mě ztratí červenou tamhle.
nacházím se v místě, kde se jezdí v Milovicích offroad. Ale to je i modrá turistická trasa. Tak to bude offroad. A kurva. No tak to ne tady. No, to bude. No nic, tady to přebrodím. Musíme to dát nějakou lepší cestu. Ale musím najít tu modrou, tam byla jedna a to bylo všecko. Sýfaj, to je mazec. Doteď to bylo dobrý, nebalilo se to, bohužel. Místo super, ale ta modrá, poslední, co jsem viděl. Tohle je bahno, jílovitý. A to se lepí. Tak pak byla holka. Tak, druhý pokus. Modrá vede tady nahoru a já jel tady dolů. Chyba moje. No. Dobrá vede tamhle, takže jsme si moc nepomohli. A
hledat modrou. Tam byla teď tady na stromě, ale nebyla tam šipka. Nic. Takže hledat. V tomhle, tady. Nic nevidím. Bohužel. Ty vole, kde je? Zase. Tady je. Našel jsem to. Tady je taky. Ale teď co? Rovně, doprava, doleva. Dáme to doleva. Takže potřebuje tím směr. Musím objev se kurvicina. Chci ho tady do toho lítnu a zabořím se, stopra. Ne, tak nic. Z tohohle chci pryč. Takže to se balí. To mě nebo. Ale zase nevím, jestli dobře. Asi určitě ne. To je offroad. Tamhle je šipka, není šipka, je tam modrá. Tady na tom stromě. Tam. Ale toť vše. No nic. Tohle je špatně značený prostě. Na takovýhle místě. No. Několik cest. Kudy můžete jet. Aspoň. Já vím, že se o to nikdo nestará, to o takovýhle, co skoro nikdo nepoužívá. Nevím, jestli máme tudy, tudy, nebo tamhle jsou dvě cesty. No nic.
jsem si vybral cestu. A nic, nikde, prostě. Ani kousek modrý bar. Našel jsem to. To mi pose. Konečně. Zlatá modrá. Tí, fule. No a takhle to dopadá. Když prostě jedna, dvě chybějí a neznáte to tam. Je to prostě tohle. No a zase jsme, šup, v lese, parádní cesta. Tak, projel jsem Milovicema, ten tankodrom tam, tý vole, to bylo hrozný, ale se stává, když se ztratí značka, a když je takhle rozblácený, tak to fakt je mňamka. No a teď už valím na šibák. Do Lysí. Očíhnem pantrek, jak to tam vypadá. A pojedu podle Labe na Nymburk. Tady po první ruce je trať dolů. No, paráda. Tak to si zkusím sjet. Zase to budu se vyšlápnout, ale to nevadí. Je tý průbnem. No, tady to vypadá slibně. To tady nebude mokrý.
A by někde měla být cesta přímo k tomu. Uvidíme. A jdem. Jsem asi tady. Jo, jo, jsem tu. Tak to je pro kýž. Tak ten vypadá luxusně. Ten je pěkný. Tak tohle je šibák. Neznám to tady. Ale je to tu perfektní. Vypadá to tu dobře. To tady dobře prošpikovaný jsem lese. Se jezdit nebudu, jenom si to projedu tamhle. Je to ještě měkký. Je to tady. Nechtěl nějak devastovat. Když bude sucho, tak jsem za 100% mě zavítal. To je šibák. Tady odčínu ten les.
No. Parádní. To byl šibák.